Bezprostředně po atentátu na zastupujícího říšského protektora vypsal K.H. Frank 10 milionů korun odměny za předmětné údaje, které povedou k dopadení pachatelů s dovětkem. Kdo by mohl podat žádané informace a nesdělí je z vlastní vůle policii, bude ve smyslu vyhlášeného nařízení říšského protektora o vyhlášení civilního výjimečného stavu se svou rodinou zastřelen. Kdo zná tyto věci? Kdo zná jejich vlastníky? Obyvatelstvo se vyzývá ke spolupráci. Ve vybičované atmosféře tísně, poprav a razí nachází 7 československých parašutistů pomoc a úkryt v pravoslavném chrámu svatých Cyrila a Metodie v pražské Reslově ulici. Musela to být zvláštní situace. V chrámu normálně probíhají bohoslužby a zvuk pravoslavné liturgie prosakuje dolů do tmy krypty, kde se u lihového vařiče nebo petrolejky choulí 7 vojáků. V obrovské vnitřní tísni musel být i kaplan Vladimír Petřek a další představitelé pravoslavné církve, kteří vojákům pomáhali, věděli o nich, ale nemohli dát nikomu najevo, co se v jejich chrámu vlastně děje. Parašutisté i z více operačních skupin byli rozmístěni na několika adresách a po atentátu nastal velký problém s ubytováním, s bezpečným ukrytem, takže se využilo nabídky, kterou již v únoru předjednával Petr Fafek s Janem Zonnewendem, to byl předseda sboru starších České pravoslavné církve. V kryptě pravoslavného chrámu svatých Cyrila a Metoděje v Praze v Reslově ulici ukrývali pravoslavní kněží, farář Václav Alois Čikl, Vladimír Petřek Kaplán, kostelníci František Louda a Václav Ornest, odbojáře hledané gestapem pravděpodobně již od začátku okupace. Krypta byla vybavena madracemi, vařičem, baterkami, věcmi denní potřeby, bylo zde vědro jako improvizovaný záchod. Hned 28. vlastně přišel do krypty Jaroslav Švárc. Následoval Jan Kubiš, poté Josef Bublík a Jan Hrubý, Josef Valčík, naposled přišel Adolf Opálka a Josef Gabčík. O ukrytu parašutistů vědělo jenom minimum spolupracovníků. Je jisté, že o tom samozřejmě věděl Jan Zelenka Hajský, že o tom věděli Favkovi a věděla o tom také rodina Moravcova. Ta konspirace byla dosti důkladná a vlastně v období takové té hysterie nacistické policie, kdy zde probíhaly masivní razie, to byl takový ukryt relativně velmi bezpečný. Znala jsem i biskupa Gorazda. Znala jsem Petřka, Čikla, no, my jsme normálně chodili zpívat, nikdo neměl tušení, že by se tu něco mohlo stát. Chodili jsme normálně každou neděli zpívat na kur. Kontakt s vnějším světem jim zařizoval převážně tedy Vladimír Petřek, který zřejmě si s nimi nejlíp rozuměl a byl jim také věkově nejblíž. A byl to on, kdo vynášel improvizovaný záchod, byl to on, kdo jim přinášel potraviny a denní tisk a kdo je informoval o tom, co se děje venku. Parašutisté vstupovali do této krypty nikoliv tady po tomto schodišti, ale chodili tady takovou větrací šachtou, kde byl umístěn žebřík. No, toto je zajímavý snímek. Ukazuje okno, kde Adolf Opálka nechal vylomit mříž v okně. Domníval se, že aspoň to improvizovaný únik by mohl nějak ještě přijít vhod. Sami vojáci se v kostele necítili dost bezpečný, zjistili, že nemá únikové cesty.
Členové odboje řešili tento problém a bylo několik variant. Odbojová skupina z Plzně, jmenovala se Čeněk Vašek, nabídla, že je převeze v sudech do Plzně a že budou rozmístěni na různých místech, včetně plzeňské věznice. Ještě jedna varianta jejich odvozu byla v Rakvích, což měl zajišťovat příbuzný Václava Kódla, pan Paur, který vlastnil v Libni pohřební ústav. V sobotu 30. května se vyvěšují plakáty s touto vyhláškou. Vláda protektorátu Čechy a Morava vypisuje na dopadení pachatelů atentátu odměnu dalších 10 milionů korun. Až do 16. června nemají nacisté ani protektorátní vláda vypsanou odměnu, komu vyplatit. Jejich pátrání je bezvýsledné a 7 parašutistů se skrývá v samém srdci Prahy. Zrada však přichází z nejnečekanější strany. Po tom, co se Karel Čurda dobrovolně dostal na pražské gestapo a začal vypovídat, Němci se dozvěděli adresy značného počtu spolupracovníků parašutistů. Rozjela se vlna zatýkání. Akce proti parašutistům začala poradou v Pečkově paláci, které se zúčastnil šéf gestapa Geschke, velitel Waffen SS v Praze Karl von Treuenfeld a Karl Hermann Frank, vyšší velitel SS a policie. Bylo rozhodnuto nasadit více jak 100násobnou přesilu mužů proti těmto 7 parašutistům. Ve 4 hodiny 15 minut mělo být dokončeny obklíčovací okruhy a by ve stejný čas komando vrazilo do kostela, protože gestapo se obávalo, že by mohly existovat nějaké podzemní východy nebo nějaké vstupy do kanalizace, kudy by parašutisté mohli uniknout. Waffen SS měli uzavřít přilehlé a vzdálenější okolí kostela, to ovšem nezvládli tento svůj úkol a ty okruhy dokončili až o 10 minut později, takže jak ve své zprávě dotčeně uvádí šéf pražského gestapa Geschke, že pokud by existovaly podzemní východy z kostela, agenti parašutisté by měli 10 minut na to, aby z kostela utekli. Bohužel ty východy neexistovaly. No, tak to je vchod do kanceláře kostela ještě s německým nápisem. Těmito dveřmi také poprvé gestapo vtrhlo do celého prostoru. Do kanceláře farního úřadu vniklo početné komando úředníků pražského gestapa vedené komisařem Heinzem Panvicem za doprovodu mužů z Waffen SS. Panvic před sebou strkal spoutaného kaplana Vladimíra Petřka, kterého gestapo zatklo chvíli před započetím akce. První, na koho zde gestapo narazilo, byl kostelník Karel Louda. Němci ho začali vyslýchat, tlouct a vyptávat se ho, kde jsou ukrytí agenti parašutisté. Ovšem pan Louda řekl, že o žádných agentech parašutistech nic neví. Ale Němci velice rychle, samozřejmě, protože ty prostory zde nejsou velké, pronikli do prostoru za ikonostasem. Poté, co otevřeli tyto dveře, rozestavěli samopalníky vždycky tady v rohu kostela, kteří je měli jistit, a celé komando začalo prohledávat chrámovou loď. Na kůr vedlo točité schodiště, které bylo zakryto těžkými železnými dveřmi. Ve chvíli, kdy Němci tyto železné těžké dveře otevřeli, nachystaní parašutisté už na ně zahájili palubu a 2 z nich zranili. My jsme byli těsně před tím ohbím ulice. Ten den nás ráno probudila střelba. Teď tatínek šel k oknu do ulice, vytáhnul záclonu, roletu tedy, a proti němu stál voják s napřeženou puškou, tam po celé ulici mě hlídali takhle ty jednotlivá průčelí domů. No a tatínek to rychle zatáhl znovu. Ta střelba nás nenechala samozřejmě klidnými. Telefonovala sestra tatínkova, která bydlela nedaleko na nábřeží, tam taky byli vojáci, a volala, asi nás budou střílet. My jsme nevěděli, co se děje.
My jsme byli za rohem, jak jsem říkal, přesně za rohem. Takže jenom tu střelbu, ty vojáky, tak jsme si mohli zrovna tak myslet, že likvidujou obyvatelstvo. No tak to je jedno z oken kostelních, je to asi následek té přehradné palby z protější školy a dalších budov. Potom se ozvala střelba z kostela, příslušníci Waffen SS zahájili bezhlavou zmatenou střelbu z protější budovy tehdejšího Jiráskova gymnázia. Tou střelbou sice ohrožovali parašutisty, ale také své vlastní muže. V nastalém zmatku komando vedené panvicem z kostela ustoupilo a na ulici došlo k velmi prudké hádce mezi velitelem pražského gestapa Geškem a velitelem Waffen SS Troenfeldem. Geške říkal, že se zde jedná o policejní akci a Waffen SS jsou jako pomocní personál, kdežto Troenfeld říkal, že se zde jedná o úkol pro regulární útoční oddíl. Nakonec tedy boj s parašutisty vedli příslušníci Waffen SS. Do okna nám mířil nějaký voják Flintova, řval fenstrců. To byl normálně širokový ten starý paparačový dům. A tady z věže, z takový té věžičky z gymnázia v Reslové ulici, tam byl těžký vojenský kulomet a ten zase nám mířil do dvora. Takže jsme vlastně málem na ten záchod chodili jako přískokama. Myslím si, že tady se každého musí zmocnit velice silné pocity, protože je to místo posledního boje tří hochů, Adolfa Opálky, Josefa Bublíka a Jana Kubiše. Tady kolem nás jsou stopy těch bojů, jsou tady vytrhané zbytky parket, zásahy ve zdech, zásahy v zábradlí, které za mnou. A člověk, ať chce nebo nechce, tak myslí na to, co se tady tehdy toho 18. června 1942 odehrávalo. Na to, že v tomto chrámu je 7 hochů a proti nim je 100násobná přesila na 750 příslušníků gestapa, složek SS, policie a oni najednou vědí, že odtud není úniku. To je jediná přístupová cesta nahoru, na kůr, na galerii. Nevíme, kde kdo byl, kde byl Bublík, kde byl Kubiš, kde byla Opálka. Poté, co Waffen SS je ostřelovala, naházela zde desítky granátů, z nichž stopy jsou patrné i do dneška, jako je například tahle díra v podlaze, museli parašutisté ustoupit po těchto schůdkách na emporu kostela. Silné sloupy na empoře kostela sloužily parašutistům jako určité krytí. Parašutisté byli ostřelováni dávkami samopalů příslušníků Waffen SS jednak ze spodu z chrámové lodi a jednak se na ně tlačilo komando Waffen SS tady na empoře. Z pohledu vojenského to není vůbec žádná legrace. To si ta obrovská okna, kterým je vedená palba, vlastně z bytu kostelníka vybíhá to úderné komando pod námi, je další vstup do kostela. To znamená palba z jedné strany, z druhé strany, ze spoda, ze dvou stran. To znamená pro ty, kteří bojovali na kůru a potom v té boční chodbě, jediná bezpečná místa jsou vlastně ty uzonké chodbičky, které jsou relativně chráněné před přicházejícími střelami, ale pochopitelně v okamžiku, kdy začnou nahoře vybuchovat granáty, jejich střepinový účinek jde do stran, tak se i tahle výhoda pro ty obránce ztrácí. Je to ztracený boj, je to boj na zdrženou a boj, který nemůže skončit jinak, než skončil. Ta přesila byla obrovská a je úplně nepochopitelné, že celý tento boj trval téměř 3 hodiny. Jako první z parašutistů zemřel Adolf Opálka, který utrpěl zranění ramenního kloubu, tříštivou zlomeninu. A tak Adolf Opálka poté, co byl vyřazen z boje, požil ampulí s jedem a střelil se do hlavy. Parašutista Jan Kubiš byl zasažen německým útočným granátem a ztratil vědomí a vykrvácel během převozu do lazaretu SS v Podolí. Po
poslední z parašutistů, Josef Bublík, byl zatlačen až úplně dozadu na Emporu, kde utrpěl zranění rovněž způsobené granátem, kdy mu bylo přeťato chodidlo jedné nohy a poté Josef Bublík spáchal sebevraždu zastřelením. Němci usoudili podle nalezených oděvů, že zde v kostele se ukrývají ještě další parašutisté. Udeřili na Vladimíra Petřka, kterého během tohoto boje používali jako živý štít, a donutili ho, aby vypověděl, že v kryptě se ukrývají ještě další čtyři muži. Dole v kryptě byl Josef Valčík, Josef Gabčík, Jan Hrubý a Jaroslav Švarc. Ozvěny výstřelů, exploze, od kterých je dělalo několik metrů stropu, a vlastně ta rezonující deska, to bylo naprosto neuvěřitelné a muselo to na ně strašným způsobem působit. Oni věděli, že nahoře kamarádi bojují, dokud se střílelo, a pak najednou přišlo ticho. A oni věděli, že ti tři už nejsou mezi živými a že jsou na řadě oni. Gestapo měl rozkaz a přání, aby parašutisty dopadlo živé, a proto donutili Vladimíra Petřka a Václava Alojze Čikla, aby je vyzvali, ať se vzdají. Bude k vám mluvit kněz. Odpověď parašutistů: my žádné kněze neznáme. Potom tedy byli pravoslavní kněži donuceni je vyzývat, ať se vzdají. Oni odpověděli: nikdy. A poslední odpovědí gestapu bylo: Češi se nevzdávají. Němci hledali způsoby, jak se na parašutisty dostat, tak někoho z nich pak napadlo povolat pražské hasiče. První telefonát od německé policie byl v 6 hodin 41 minut. Krátce na to odjela první část a v 7 hodin 7 minut odjela druhá část o síle 30 mužů v čele s českým velitelem Jaroslavem Kloučkem. Nejdřív se snažili s beranidlem proti kostelní zdi, no tak to se ukázalo úplně bezpředmětným. Němci dotáhli dokonce dělo, které ale nakonec se rozhodli nepoužít, protože K.H. Frank přítomný zase chtěl, aby je dopadly živé. Kamenná deska u hlavního vstupu do kostela zakrývá vstupní otvor. Touto větrací šachtou spouštěli potom Němci své dobrovolníky Waffen-SS. Parašutisté jednoho po druhém odstřelovali, takže všichni to dobrovolníci měli prostřílené nohy. Zkoušeli bomby se slzným plynem, tým parašutisté vyhazovali zpět. Náhodou já jsem měl přítele, který se kamarádil s tajemníkem společenstva pražských stavitelů. A to sídlo bylo ve Václavské ulici, která přímo ústí do toho kritického prostoru. Ten tajemník nám hned vykládal, jo, ono se tam střílelo a před chvílí tam házeli takové ty rozbušky s tím slzným plynem do toho okýnka z té krypty. A to ovšem ti, co tam jsou, my jsme ani nevěděli, co tam je vlastně, tak to vyhazovali zase zpátky na ulici a náhodou táhnul vítr, to si na to pamatuju, po 70 letech od Vltavy směrem do toho mírného kopce, a tam stála ta skupina, tak ty začali kašlat a museli odcházet. Posléze oháněli hadicemi vodu do krypty, kterou se ovšem parašutistům podařilo žebříkem delší dobu vystrkovat ven. Jeden z hasičů zachytil hákem žebřík, vytáhli ten žebřík ven. To byl velký problém, protože už nebylo čím
ty hadice, kterými proudilo 3000 litrů za minutu, tak už nebylo čím je vystrkovat. Velitel Waffen SS Karl von Treunfels, poté co byla objevena tato deska vedoucí na schodiště do krypty, požádal hasiče, aby tuto desku odstranili. Tím mu odpověděli, že odstranění této desky by si vyžádalo velmi dlouhou dobu. Němci nechtěli čekat a proto Treunfels nařídil, aby tato deska byla odstřelena a zničena výbušninou. Konečný moment přišel v okamžiku, kdy se rozlehla ta ohlušující exploze. Tím se otevřelo cesta přes schodiště, která už se uhájit s těmi skromnými prostředky nedala. Ještě předtím, než sem vnikl úderný tým SS, tak se ozvaly 4 výstřely a byl konec. Jedním z prvních příkazů bylo, nesmí se psát o tom, že došlo k boji. Byla uveřejněna taková kraťučká zprávička, že vrazi SS Obergruppenführera byli dopadeni v jednom z pražských kostelů a zastřeleni. Abychom vzali vítr z plachet nepřátelské propagandě působící z různých stran, považuji za nutné, aby byl předložen důkaz o tom, že agenti parašutisté nejsou jednotkou, která bojuje do posledního dechu. Nýbrž, že změknou, sesypou se a pak se vzdají. Šeptaná propaganda česká a posléze i český zahraniční rozhlas začali tvrdit, že ve skutečnosti atentátníci na Heydricha dopadení nebyli. Němci z toho byli velmi rozmrzelí, ale pak vlastně je to donutilo, že postupně začali uveřejňovat poměrně obsáhlé informace o parašutistech a například portrétní fotografie a životopisy Kubiše Gabčíka, parašutisty Adolfa Opálky, Josefa Valčíka. Protože vlastně oni potřebovali, aby česká i světová veřejnost uvěřili, že atentátníci na Heydricha opravdu byli dopadeni. Po boji parašutisté byli vyneseni na oltářních kobercích na chodník na roh Václavské a Veslovy ulice. Jan Kubiš, Josef Gabčík, Adolf Opálka, Josef Valčík, Jaroslav Švarc, Jan Hrubý, Josef Bublík. Já myslím, že to, co čekalo český národ, víte, podle těch prognóz, podle těch plánů Heydricha a Franka a všech těchto představitelů, že tomu se nedalo přihlížet, že se muselo něco stát, tomu zlu se musí někde postavit do cesty. To není možný nechat. Já myslím, že je to strašný podle víry, že jo. Ale já myslím, že to bylo správný. To byl neobyčejně hrdinský čin a i z hlediska politického nám ohromně prospěl, protože byl důkaz, že se něco děje, protože ta propaganda Třetí říše byla pořád, že vlastně ty Češi jsou nadšený, že můžou pracovat v rozbrojní průmysl a tak dále. Že? Byl jsem hrdý na ty parašutisty, že? To jako celá ta atmosféra všech těch lidí, kteří byli kolem nás, byla vlastně litovala prostě, že tam zemřeli lidi, kteří vlastně nás přišli osvobodit. Tak mám 27 let. Jak může někdo mluvit o kráse, kdo neviděl Rešice? Kdo neviděl naši kapli v mléku bílých třešní? Všechna místa u nás, na niž všude jsem já, kousíčky mne jsou asi po celém světě. V Anglii toho ze mne zůstane málo, jedině snad ve Skotsku. 27 let života za mnou. Smrt pro vlast. S tím jsem se už dávno vypořádal a jsem odhodlán provést vše. Teti, Miluško,
a ostatní naši doma. Mám rád Rešice a republiku víc než svůj život. Držím v rukou zvláštní dárek, který jsem záměrně přinesl sem do kostela. A je to pamětní medaile. Na jedné straně je britská československá vlajka rok 1942, Operation Anthropoid, datum posledního boje 18. června 1942, znak České republiky a relief kostela. A kouzelné Brity věrité věrně zůstaly. A z druhé strany vlastně portréty Gabčíka Kubiše a jména všech zbývajících pěti. Adolfa Opálky, Josefa Valčíka, Jaroslava Švarce, Jana Hrubého a Josefa Bublíka. Je to strašně cenná věc, kterou mi dali přátelé v Londýně a dojali mě nejenom tím, že jsem ji dostal, ale tím, že na naše kluky nezapomínají.